Taky úplně. A ne, že mě svítneš. Ale přátelé, tak my vás vítáme u nového dílu. Tentokrát tady potřebujeme sdělat 15 kg naloženého masa, který máme tady nasolený. A víte, že když to, takhle maso syrové nasolíte pragandou, tak vám vydrží v lednici třeba týden 14 dní. A to je náš případ. My jsme to maso nasolili a teď jsme nevěděli, co s tím. Takže my z nich uděláme totiž klobásy. My máme nově na e-shopu směsi koření. Vy jste se hodně ptali na směsi koření, jestli používat nebo nepoužívat. My teda máme na e-shopu tady ty tři, přeště nám Zdeňku, co to jsou za to? To je tradiční čabajka. Ano. Tady moravská klobása premium. Ano. A pikantní papriková klobása. Tak. A my právě máme tady mix koření, ale přátelé, je to bez éček. Je to jenom čistě koření namíchaný podle nás. Takže určitě, kdo ho vyzkouší, myslím si, že budete spokojený. A my si dneska vyzkoušíme všechny tři druhy tady těch klobás. Takže kluci, my máme 15 kg masa, takže to rozdělíme na 3x5 kg. Jo? Takže tady budou tři berínky a v tom bude vždycky 5 kg masa. A my si ukážeme, jak se pracuje tady s těma směsema. Tak pojďme na to. Tři berínky, kouzlem, šup a už se tady objeví. A máme tu kouzlo, přátelé, máme 3x5 kg, takže to máme krásně rozvážený. Mimo té čabajky do tady těch dvou přijde ještě přídavek vody. Dává se půl litru na těch 5 kg, to znamená 100 ml se dá na kilo. Takže my budeme třeba půl litru studené vody. Do čabajky nebudeme zbytečně dávat vodu, protože my chceme vyschla. Takže čabajka jediná nebude mít v sobě tu vodu. Tak a kluci, teď si budeme ukázat, jak se s tím kořením pracuje. Tady vidíte, že to je bez soli a tady třeba pikantní papriková klobása, jo? Paprika pálivá, sladká, česnek, pepř, kmín, drcené chili. A to je všechno. A tady píšou, že je to na 10 kg díla. Takže kolik mi z toho musíme odsypat? 115. 160. Takže stačilo říct půlku toho pitliku, jako jsem chtěl od tebe, víš. No, jo, takže pitlik váží 330 gramů, takže půlku odsypeme do té bedinky. Tak si to pojď odvázat. Ne odvázat, ale odvážit. Odvaž si to. Tak, prosím tě, ty si odvaž teda půlku toho pitliku, víš, že to na 5 kg. Takže 165 gramů půjde do té paprikové klobásy pikantní. Já jsem zvědavej, jestli teda ta směs koření se nám povedla, jestli vám to bude chutnat, kluci. Jo, neboj se. A tady vidíš ušetření ty práce, jo? Že to máš vlastně rychleji navážený, než když to vážíme potom v jednom koření. Ale já vás to učím i takhle. Takže je dobrý, že se naučíte i tady s těma kombi směsma, protože to máte krásně namíchaný. A je zase zaručený, že po každý to koření bude stejný. Takže to nasypeme na to maso. Tak a můžeš se navážit to druhý. Takže máme to na tom nasypané. A budeme pak ještě potřeba půl litru vody. Takže máme tady moravská klobása, premium, tradiční šabajka a pikantní papriková klobása. Všechny ty směsi jsou na 10 kg připravený. Takže ty vážíš co, prosím tě? Tu šabajku. Já vám tady dám cedulky ještě na ty berínky, protože pak se vám to může pomíchat. Takže ty děláš šabajka, jo? No. Šabajka. Ty tam teda jedinej nebudeš dát vodu. Druhý je teda papriková a třetí je moravská. Takže tady je papriková, moravská a čabajka. Krásná práce. Ono se může zdát, že toho koření je tam hodně, ale ono je to na to spočítaný, jo? Takže čabajku dáváš. Tak a teď prosím tě ještě navaž moravskou klobásu. Přátelé, my se to ještě jednou zopakujeme. Takže my tady máme tři berínky po 5 kg, všechno to maso je předsolené, takže to znamená, že je to na 2% naložený maso, nasolený, který už máme zhruba týden v soli. To znamená, že kilo masa rovná se 20 gramů pragandy. Takže na kilo masa 20 gramů pragandy a samozřejmě máme tam podíl. Půl bučku vepřového veskuže a půl plece. Máme tam kousek i nějaký krkovičky, ale je to takový mix půl na půl. Takže to bude taková trošku libovější klobása všechno. Tak jo, hele, ty máš moravskou klobásu naváženou, dej si to na to, tak se tam hezky nasyp, paráda. Tak, historicky, normálně, půl litru, prosím tě, jsem říkal, na kilo masa, ne? Takže si počkáme ještě na vodu. One week later. Pojď míchat, Edo. Eda není hlavní míchač dneska. Eda má jednou prácičku dneska. Mám se dneska míchat. Ale pozdrav toho fanouška. Pojď, do záběru, pojď sem. Co potřebuješ, Edo? Nestýd se, tak to řekni. Přátelé, tady Eda bych chtěl pozdravit svého fanouška. Pozdrav Františka. Ahoj, Františku. Fando, zdravíme, to je jeho nejvěrnější fanoušek. Tak pojďme. Přátelé, a my tady máme
jedinečnou příležitost vidět tři vrtule, dva mistra samozřejmě, při práci. Takže uvidíte dneska takový trio míchačů a my tam hodíme ty vrtule a rozjedeme to. Takže přátelé, skutí do toho. Dneska premiéra. Dneska premiéra, tak, hele. Půl litru vody a jedem míchačky, jo. A pořád tam pusté ty vrtule, bacha na ty cedulky. Já jsem si tam nechal, vidíš to. Takže ta voda samozřejmě je tam proto, aby to lépe vázalo. Nedává se jenom do ty čabajky. Tak to bude paráda. Koření se nám krásně rozvonilo. Cítí to taky? Cítí všechno možný. Pojď se na mě, co? Už tam nemám tu vodu, musíš to zbrát z rohu a furt hezky to matlat. Tak, to je ončo. Já už tam taky nemám vodu, pane. Ty tam nemáš vůbec, no. Já z čabajku, ty kluku jeden. Šikovná. No a samozřejmě musíte taky pochopit, že všechny tři výrobky nebudeme ochutnávat naraz, ale čabajku bude ochutnávat samozřejmě později, ale vy to vlastně uvidíte naraz. Ale pro nás je to 14, možná 3 neděle. Možná 14 dní, uvidíme, jak to bude dobře vysychat. Ale určitě vyzkoušejte, protože uvidíte, že to bude dobrý. My máme tady s chlapcema krásně namícháno a my teď jdeme si do mlýnku. Tady ty dvě klobásy moravskou a paprikou nameleme na velkou šajbu a ty si to hodíš na osmičku šajbu, jo? Takže jdeme. Pojďme se, vem to sebou a jdem na mlýnek. Všechno do té násypky a můžeš mlejit, pojď, tady to zapnu. Jdeš se do té násypky a meleme, jo? Se na to těší, až to ochutáme, co? Jasný, pane mistře. To je dobrý, viď? Tak, podej sem zde do tu paprikou klobásu ještě, jo? My to můžeme všechno samozřejmě po sobě mlejt, protože koření je hodně podobný, není tam něco sobě ne to, takže to můžeme namlít po sobě. Tak, teď paprikovou. Bylo, že tam všechno jedem. Aby. Papriková už nám pod tlakem jede. To odsejpá, víc, Zdenovský, s náma. To to jede pěkně, viď? A ty si teda hodíš tu čabajku na menší šajbu, jo? Na osmičku. Čabajka lepší, když je menší zrno. Ještě to pak jenom promícháš, až to namelu, jo? Tak, paráda. Nestrkaj tam v ruce vůbec, to nestrkej, pojď. Tak, přehoď si šajbu, vypnou se elektriky, přehoď si šajbu a dáme tam čabajku. Tak, prosím tě, Vašku. Edo, teď nemluv, jo? Jo. Tak, teď si tam hodíme tu osmičku. A jedeme šajbu, osmičku a jedeme čabajku teď, jo? No a máme namleto. Jdeme se podívat na ty rozdíly. My to máme krásně namletý, pojďte se podívat na tu strukturu, jak to všechno vypadá. Je tam vidět už rozdíl a pojďte se na to mrknout. Je papriková klobása, moravská a čabajka. Deno, máš už připravený obaly. Proč to budeme dávat? Proč to budeme plnit? Jaký obal použijeme? Do střed. Jaký střeva? Vepřová. Zdírána, tenká. Tak. A my použijeme průměr 30-32. Takže narážku a jdeme narážet. První si uděláme papriku a moravskou dáme je udit, jo? Čabajku bude později. Deno, pěchuj to jako tisícovky do poštáře, jo? Masaryk. Jo. Takže my tady máme tenká střeva vepřová. Máme namočený už půl hodiny ve vlažné vodě. Samozřejmě ocely jsou omytá. Dělá se to tak, že prvně se to umyje studenou vodou a pak se to namočí do vlažné vody na půl hodiny minimálně. Nejlepší je hodinku, čím díl, tím líp. Tak prosím tě, vyjeď mi s tím. Tady to je jaká, pane mistr? To je tam papriková. Já nevím, co se tam dali. Paprikovou. Tak udělej cedulku, udělej tam dírku, udělej tam provázek a pověsíme to přímo na tu hůlku, jo? Aby jsme věděli, která to byla. Pojďme s tím dílem trošku. Tak, dobro. Takže my si všechny tady ty klobásy narazíme a uvidíme se, až to bude naražený. Tady první pár kousků vám ukážeme a uvidíme se, až to bude naražený úplně všechno naraz. Rovnou to otudíme. Pojďme ještě trošku dílem. Nejde to. Přijď to sledovat ven, co? Tak dobrý, jo, uděláme uzlik. A jeden, pojď spolu. Uděláme si pár klobás. Takže tohle byla papriková, jo? Ano. Děláme jednu jako druhá. Pojďte si to kluci taky vyzkoušet, ať to nedělám sám jenom. Vydrž, Edo, jo, až bude ta teplá voda. Počkej, stůj, vidíš, že to stojí, ty nekoukáš. Koukáš po Edovi, pojď, jedem. Zrovna, no, musíš koukat furt na mě. Dobrý, tak. Zakroutíme si jich pár.
My to máme krásně naražený, tady máme čabajky, druhou hulku máme ještě tamhle. Tady máme moravskou klobásu, tady máme paprikovou. Takže tyto dvě klobásy už dáme udit. Čabajku necháme do zítra oschnout a zítra ji budeme udit studeným kouřem a to si pak ukážeme. Ale první tady ty otudíme, čabajky, k těm se vrátíme později. Zdendo, ty nás svítíš úplně. Andílek. Krásný andílek. Takže máme klobásy hezky naražené. Tak jo, jdeme vlastně do udírny. Takže přátelé, my dva druhy těch Takže my dva druhy těch klobás máme v udírně. První fáze je osoušení. Při 50 až 55 stupních bude to trvat zhruba hodinu, hodinu a půl, když to máme čerstvý. Potom tam pustíme kouř, máme tam udící modul, takže pustíme kouř. Ten bude zhruba hodinu, někdy hodinu a půl, uvidíme, jaká bude krásná barva. Pak zvedneme teplotu na těch 75 až 80, aby v jádře bylo, máme tam teploměr, aby bylo v jádře 72 stupňů a máme hotovo. Takže pak, až budou hotoví, tak si je ukážeme. Tady má to. Takže ty dva druhy těch klobás máme hotový, paprikovou a moravskou, takže tu vyndáme a necháme to samozřejmě do druhého dne, pak ji ochutnáme. Čabajkou si budeme muset ještě počkat. Tak ukažte, jak vypadají. No teda, vypadají krásně. Pojďte se na ně podívat blíže, ale opravdu si myslím, že už jenom takhle na pohled to vypadá krásně, pojďte se na ně. Vidíte, jak krásně to vypadá. Tak pojď. Takže to je moravská. Tohle je taky moravská. Tak. Nemáme paprikové, pojďte se na ně, vypadají taky nádherně. Taky vypadají nádherně paprikové. Pojď s tou tyčkou rychle. Trošku mě to pálí, pojď. Au, au, au. Tak pojď paprikovou. Dej tu ruku pryč, držím to, jo, já to držím na konci. Dobrý, tak můžeš. Tak utíkej. A máme hotovo. My vás zdravíme, my tady máme druhý den, klobásy už nám krásně vystydly, máme tady teda tu moravskou a máme tady tu paprikovou pikantní. Takže my to dneska ochutnáme a samozřejmě hned po tomhle si ukážeme, co uděláme s tou čabajkou. Takže první jdeme tady udělat ochutnávku, pojďte se po jak krásně vypadají a pak se dozvíte, co uděláme s tou čabajkou. Takže video ještě nekončí, ale my nejdřív ochutnáme ty dvě hotové. Takže kluci, udělejte někdo nákroj, kdo se to ujme? Já. Tak pojď, tak se vem nůž a jdeme na to. Takže tohle je ta papriková, tohle je ta moravská. Vidíte tam to koření, jak je víc vidět tý moravský. Tak jo, tak udělej nákroj. Musíš, ne, nemůžeš takhle, takhle se nekrájí. Musíš krájí jako pilkou. Teď se dostrácou tu klobásu. Kraje, musíš jako pilkou krájet, ne? Tak vidíš, ale vidíš na rozdíl. To je vončo, jo? Takže to je papriková. Tak druhou, udělej to moravskou. Nemůžeš na to tlačit, vidíš, no rozkraj, udělej pět koleček třeba, nebo kolik nás tady je. Tak prostě teď vyskládej ty kolečka a ukaž ty nákroje hezky. Takže papriková a moravská, krásně to vypadá. Takže takhle ty klobásy potom vypadají. Tady je vlastně ta čabajka. To je moravská premium a pikantní papriková klobása. No a my jdeme ochutnat. Takže zkusíme tu moravskou, pojďte si kuci vzít. Tady tu paprikovou, já ochutnám takhle trošku. Kaž, krásně voní. Tam jsou rohlíky, ale a jo, ty vado, jsou rohlíky. A jí máš na rohu, pojď se. Máme, zapomněli jsme. Dej k tomu rohlík, pojď. A zkusíme samozřejmě tu paprikovou. Ale myslím si, že je to dobrý. Co? Chutná. Ale myslím si, že tahle směska koření je velice dobrá. I ta papriková, pikantní, hezky pohladí. Myslím si, že je to fajn. Hele, Edo, přines ty čabajky a ukážeme si, co teď ještě uděláme s těmi čabajkama. Hele, za mě super. Určitě mrkněte na e-shop, koření tam je. Podej sem ty čabajky, celý ty hulky a my s tím jdeme do udírny. Takže video pokračuje a my si jdeme ukázat, co budeme dělat s těma čabajkama. Takže tohle kusy zatím upijte a my jdeme udít dolů. My jdeme ven do udírny, tak pojďme. My jsme venku udírny. Udírnu jsme nastavili na 20 stupňů a budeme udít jenom studeným kouřem. Jo. Takže si to přehodíme. A
počkej, já si vydám jenom tyhle nejdřív. A studeným kouřem to budeme po celý den udit. U nás to bude zhruba tak 6 hodin, aby jsme to stihli uklidit. A to bude úplně stačit. Tak, jedeme další. Tak vám to jedu, prosím tě, tu hulku. Řek nám ulít, to nevedí. Tyhle si dáme ještě sem. Už se na ně těším, hele. Už se na nás mějou čabajky. Taky se na těším. Škoda, že školník Roman si nedá, viď? Hele, dáme kouká chudák. To jste ještě určitě u nás ve videu neviděli, přátelé. To je náš nejšikovnější školník celé školy. Chcete být na videu, pane Celýho střediska. Roman? Pojď pozdravit naše fanoušky, pojď, Romane. Nevystříhám, pojď. Ale Roman, pojďte pozdravit. Pojď pozdravit, pojď. Tak přátelé, máme to na 20 stupňů, pustili jsme tam kouř a studený kouřem to bude trvat zhruba 5-6 hodin. Tak my jdeme dál. Jedeme, bomby. Pak si ukážeme, co s tím dál. Tak kluci, pojďte se na to podívat. Hele, 20 stupňů je tam pořád, vidíš to? No. Tak jak to běží, ukaž to. No jo, hele, pojďte se na to podívat. Jsou krásně zauzený a my to teď přendáme nahoru k nám do ty naší lednice, kde máme vlastně obyčejnou lednice na nápoje, která umí až 15-16 stupňů, takže my to tam dáme a zhruba 14 dní tam necháme hezky sušit. Tak jo, takže vyndáme a půjdeme s ním nahoru. Tak kuci, nám uběhlo několik dnů, zhruba 14 dní. Poslední náš vlastně vzoreček z těch tří nám krásně vyschnul. To jsou ty tradiční čabajky. Tak se jdeme na ně podívat, pojď udělat nákroj, pojď to se nežipat, jak krásně vyschly. Krásně vypadají. Jsem zvědavý, jestli budou i krásně a dobře chutnat. Co myslíte? No, určitě ano. Tak Míro, vypadají krásně, tak udělej nákroj, jo? No určitě budou i dobře chutnat, sice jsem je nedělal. Tak pojďte se pojďte na nákroj. Dělej krásný ty, jo. Vidíte. Vypadá pěkně, tak udělej pár vzorečků. Já myslím, že trošku mi padá ta pálivá klobása. Byť? Vůbec mi do toho věci, ale prosím tě. Ale chce. Jo, o tom ještě nevíš. Ale vím, že to bude dobrý. Takže to je směs připravená podle nás, no. Jdeme na to, ochutnáme. A nezapomněli jsme na něco. Míro? Máš? Máš? Jdem pro ně. Čuchni k tomu, opravdu krásně o něj. Mám rohlík, vy už tady ujídáte. Já to nebudem čekat přece. Ty bláho. Ty jsou ale dobrý. Ale takhle k pivu, co? K vínu, večer. Ty bláho. Ty jsou? A jakže jste to říkal teda? To už je bylo předmíchaný kořen? To je hotová směs od nás. Máme už na e-shopu nové hotová směs. Bez soli, sůstry až podle sebe. A je to nové hotová směs na 10 kg. Stojí do stovky ta směs. Na 10 kilo. Nemusíš kupovat žádný koření zvlášť. A hlavně to bude pořád stejná směs. Pochutnej jedno klidně. Tak je dobrá. Určitě to má vyzkoušejte. Protože to opravdu stojí za to. A co my? My jsme teda ochutnali všechny tři výrobky. Ochutnali jsme moravskou klobásu, ochutnali jsme paprikovou pikantní a tady tradiční šabajku. A musím zaměřit, že všechny tři směsi se povedly. Nestojí to moc peněz, mrkněte. A já si myslím, že je to všechno, ne? Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit like, odběr a zvoneček, aby nám vytočil až pěkný video. Napište nám komentář, jak děláte čabajku vy. A mrkněte na Hero Hero samozřejmě. A my se na vás budeme těšit u dalšího dílu. Protože my tady máme ještě nějakou prácičku, takže se mějte krásně. Ahoj. Čau. Přátelé, samozřejmě veškeré formy, obaly, střeva, sůl, koření a veškeré další věci najdete u nás na e-shopu obchodmistravalka.cz. Ahoj.